něco, to je úplný ráj. To je ráj, to je žrádlo. No, teď říkám, že ráj. No, a teď mě řekni, co člověk potřebuje. Jenom trochu toho klidu a míru a je člověk spokojený, ne? To víš, že jo. I toho klidu mají lidi dneska ze všeho nejmíň. Hele, já ti něco řeknu. Kdyby bylo na mě, já bych to sem zahnal ty lidi všetky a povinně. Si nás jejich problémy nepálí, zvolili